Hrdinové divokého západu přicházejí. Pokrevní bratři Winnetou a Old Shatterhand. Bratře. Jen chvilku postujte, gentlemani. Jen minutku. Pozor, kamera. Počkejte přece. Jsou nezapomenutelní. Jedineční hrdinové celý generaci. Užijte si filmy, které dojaly miliony lidí na celém světě. Vím, kdo to je, znám ho. Je to Winnetou, náčelník Apačů. Vy jste Old Firehand? Kdo to vůbec je ten Old Shatterhand? Slyšeli jste už někdy o pokladu na Stříbrném jezeře? Petrolej a zase petrolej. Tam, kam jede princ, tam najdu i vraha. Původní obraz byl nákladně digitálně rekonstruován. Upředu! Upředu! Nedostižný Pierre Brice jako Winnetou, náčelník Apačů. neúnavně bojuje, aby zajistil mír mezi Indiány a bílými osadníky. Na jeho straně jsou hvězdy filmového plátna. Lex Barker jako Old Shatterhand, Stuart Granger jako Old Surehand, To začíná. Ralph Walter jako Sam Hawkins, To jsou oni sami banditi, akorát jak to říkal Winnetou. A starý Hawkins se postaral, aby pěkně padli do pasti, jestli se nemýlím. Terence Hill jako Poručík Merrill z pevnosti Niobar. Karin Dor jako krásná ryba. Zažijte s nimi všechna jejich filmová dobrodružství. Každý týden na novinových stáncích.